Takže motor mám složené, čerpadlo taky. Z čerpadla mám spíš fotky než videa, takže já z toho pak něco sestříhám. Udělám z toho nějaký video. Co se týče motoru, tak teďkom tam chci dát magneto. Takže si jdeme říct, co je potřeba nějak vidět a jak to nastavit, aby to fungovalo. Takže je to 4-dobý 4válcový motor, to znamená, že co musíme vidět je postup pálení válců. To znamená, že postup pálení je první válec, třetí válec, čtvrtý válec, druhý válec. Tady ty čísla jsou, kdy ten daný válec přijde na řadu, to znamená první přijde hned jako první, třetí jde jako druhý, čtvrtý jde jako třetí a druhý jde poslední, to znamená jako čtvrtý. Další věc, otáčení motoru, z tohohle pohledu je to po směru hodin. To znamená takto, doprava. Další věc, protože jak se to skládalo, tak se s tím už několikrát točilo, takže už jakoby to nesedí na rysky, jak to bylo původně, když se to skládá. Takže my si teď musíme nastavit píst v prvním válci do horní úvratě, což si nastavíme pomocí rysky, která je na bloku a rysky, která je na setrvačníku. Já s tím otočím. Tak tady je moment zápalu a tady je tamhle je nula, která, no je to blbě vidět, ale teď je to pěkně proti sobě. Takže to máme v horní úvrati. Ovšem, problém je ten, že my musíme docílit jakoby správné horní úvrati, protože 4dobý motor vykoná svůj cyklus během 2 otáček. A my musíme to nastavit tak, aby ten píst byl v kompresi a ne ve střihu. To by nefungovalo. Takže teď si teda asi myslím, že to je, no, si to asi sedlo. Teď si myslím, že jsme tak, jak být nemáme. Když s tím otočím kousek naspět, tak se tady asi něco pohne. Jo, takže teďka jsme ve střihu, což my nepotřebujeme, protože vlastně jakoby skončí výfuk a uzavře se výfukový ventil a hned se otevře sací, což my nepotřebujeme, takže my musíme s tím motorem ještě jednou otočit, zase to horní úvratě, takže to protočím ještě jednou. Moc. Tady vrátíme nazpět. To ale není úplně důležité, aby to bylo přesně proti sobě. To si pak řekneme. Tak teď jsme v té správné horní úvratí. To znamená, že tady je volný a tady ten je taky volný. Teď jsme v horní úvratí. Teď máme motor nastavený, takže tam můžeme namontovat zapalování. Magneto. Takže já jdu tady pro magneto. Tak, tady k tomu magnetu. Tady je rozdělovač, který nám rozděluje jiskru, který je kryt, do válců nebo do svíček. A jak jsem říkal, že se to točí po směru hodin, to znamená z tohoto pohledu takto, tak tady to magneto a i jiný magneto tohoto typu jsou vybavený odtrhovou spojkou. To znamená, to dělat nebudu, protože to musí být zaskartovaný, aby se to neprorazilo. Když teď budu točit, tak se to zasekne.
zasekne se to. Tam je pružina, která se napruží. Pak se to odjistí a vzniknou dvě věci, a to, že se jednak se opozdí předstih a druhá vznikne odtrh rychleji, takže je jakoby silná jiskra při startu. By se to mělo líp startovat. Takže vlastně budu úmyslně točit naopak. A my si musíme nastavit, aby tady ten uhlík byl na prvním válcu, na první válec. To znamená, že to je tady ta ploška. Když tam přiložím, tak to chce ještě asi takhle nějak. Takže teď máme motor a magneto nastavený na rysky, jak kdyby. A teď teďka vezmu a dám to tam, tak by to tam mělo sednout. Tak, je to tam. Takže magneto mám na místě přišroubovaný a teď nastavení předstihu, samotného předstihu, tak jsem se dočetl, že by to mělo být 8 mm před horní úvratí, což je jakoby úhlem tak nějakých 32 stupňů. A mělo by se to nastavovat tak, že tam je ta odtrhová spojka, jo? Ta nám v tom dělá trochu bordel. Tudíž já s tím takhle pohnu nazpátek do protisměru toho, jak se tam má točit. A mám to zaskartovaný. No to teď s tím budeme otáčet. Jo, to musím projet celý. Tak, už to cvaká. Tak a v momentě, jak to cvakne, tak to hodí jiskru. A teď jsme zase na horní úvratí. A aby jsme nastavili předstih, tak my teď, jak to cvaklo, tak s tím musíme otočit nazpět, aby tady ta rýska těch 32 stupňů byla vůči tady té rýsce. Jo? Takže já to nastavím takhle, nazpět. Tak. A teď by mělo dojít k rozpojení kontaktů. Akorát jsme úplně někde jinde, protože jsem s ním otočil jenom jednou a musím ještě jednou s ním otočit. Tak. A teď to zase musíme vrátit nazpátek. Tak. Jo, a teď nám to směřuje, jak jsme se bavili na začátku, na ten první, na tu jedničku, jakoby na ten první válec. Já už to mám nastavený, takže já vím, že to, že to je dobře, že to bude fungovat. Teď, když se oddělá tady ten kryt se oddělá. Tak. Ještě záleží, jak je tady ta páčka posunutá. Ale jsme vlastně úplně těsně u toho. Teď je to rozpojený. Je to spojený. Tady s tím se vlastně ještě dohlaďuje najemno předstih. Tady vrátíme nazpět. V dnešní době já už na to používám stroboskop, žádný spárový měrky. Jenom si změřím, aby tam byly 0,4 mm a hotovo, takže
Takže tak. Já tady ještě budu dát opletený káble, který teda nemám, takže až je budu mít, tak natočím video z nějakého startu. Já už jsem teda startoval, už jsme to zkoušeli, jak to čerpadlo. Akorát tady byl takový problém, že tady posouval sítič, byl volný, tak asi po 20 minutách tak už byl v půlce a začalo to špatně jet. Tak jsem tady trochu spravil, ona ta páčka se vyklala. Já si myslím, že jak to vibruje, tak jak ta páčka lítala do stran, tak se to pomaličku otvíralo. Takže to jsem spravil a co? Asi bylo myslím všechno. Takže potom natočím už jenom video z nějakého startu a z nějakého odzkoušení.